Naposledy, co říkám, opustit tuto hospodu. Já jsem nic neudělal. Já jsem rozčílený. Chcete zavolat záchranku? Teď ne. Na to se mě měli ptát ruku, v sobotu večer. Na to se mě nikdo neptal. V sobotu večer jsem záchranku. Teď se ptám teď momentálně. Teď nepotřebuji. Dobrý, tak naše debata skončila. To mám pod kontrolou, ale v sobotu večer jsem potřeboval záchranku. Mě se nikdo neptal, ale záchranku, nebo do nemocnice, vezli tu, začnu tady. Kterou já jsem napadl, ale já jsem dostal záchvat, já jsem mačkal ruce. Já si to neuvědomuju, co dělám, když mám ten záchvat, já si neuvědomuju, co dělám během toho záchvatu. Vy půjdete odtud, já vás tady nechci, já bydlím tady už 5 let a vás tady nechci. Vás tady nechci, abys tady podnikal, hajzle. Já se bojím, já tady chodím každý den kolem stolu, já se jich bojím. U těch lidí, já se jich bojím, co mám dělat? Já se bojím, že mi něco udělá, že budu čekat u mýho velký. Já se jich bojím. Vůbec se s ním nebáte, že ne? Znova! Vyhaj se na to, ale pojď se! Co je? Děkujeme ti. Vy nejsiš jen. Tak, aby nebylo vidět, to se tu z kapes. Já jsem to mohla v politiky, vole.